Vážení a milí posluchači, je zde opět středa a dnes, jak jsem již v předchozích týdnech avizoval, máme na pořadu nikoliv zprávy, ale reakce na vaše podněty, na vaše e-maily, na vaše dotazy. Dnes se tedy budu snažit odpovědět na všechno, co vás zajímá, s čím jste se na mě obrátili a můžeme se pustit do toho. Mám tady první dotaz a ten se týká vysílání o velkém resetu, respektive úvod a ekonomika zúčastněných stran, čtvrtá průmyslová revoluce zvaná Great Reset. Pane Chytro, dole jsem skopíroval popis vašeho skvělého pořadu v archívu Svobodného rádia. Steak je biftek, správně se to píše Stakeholder Economy. Falsch buchstabiert. Tak to mi napsal pan Vladislav a já mu děkuji samozřejmě, já už jsem si na to potom dával pozor a opravil jsem to. Takže děkuji panu Vladislavovi a jdeme hned na další dotaz. Níže přeposílám, co jsem právě adresoval jednomu policistovi, který si je vědom toho, že současný vyhlášený pandemický stav je podvodný. Tento dotaz tedy pochází z doby, kdy byl v průběhu nebo v běhu ten pandemický stav. Sice se to k vám třeba dostalo, ale jen vám pro vaše dobro chci sdělit, že jsem poslouchal záznam pravidelného hodnotného rozhlasového pořadu, v jehož závěrečné části věnované telefonátům posluchačů mluvila jedna žena, která uvedla, že její manžel spolu se čtyřmi dalšími policisty ze sedmi, kteří se nyní podrobili očkování, mají po těch vakcínách závažné zdravotní problémy. Samozřejmě všeobecně bezhlavě nepřijímám každou informaci, ovšem podobných svědectví jsem již četl a slyšel opravdu hodně a subjektivně podle hlasu dotyčné posluchačky bych typoval, že mluví pravdu. Pokud byste si přál, poslal bych vám zdroj, kde byste si ten pořad mohl poslechnout. Klidně dejte vědět, samozřejmě záleží na vás. Pan Aleš. Tak já panu Alešovi děkuji, že šíří pořady Svobodného rádia a samozřejmě děkuji i za jeho e-mail. Tak a máme tady další dotaz, ten se týká vysílání opět o velkém resetu, tentokrát o omezení pohybu. Zóny, tady píše paní Hana. Dobrý den, pane Chytro. Protože se už nějakou dobu zajímám o téma velkého resetu, tak mi samozřejmě neunikly ani vaše pořady. V některých svých článcích se věnuji právě tomuto tématu, přičemž hlouběji jsem se o tyto plány začala zajímat před necelým rokem, kdy jsem narazila na dokument, který potvrzuje, že takzvaná Agenda 2030 se může dokonce urychlit, neboť lidé se většinově jeví být velmi lehce manipulovatelní. To jsem ostatně shrnula už v loni v létě v článku k tomuto tématu. Agenda 2030 je jen jakousi osnovou velkého resetu, jehož základy byly sice položeny před několika desetiletími, ovšem já považuji za skutečný start těchto procesů rok 2015, kdy spatřila světlo světa právě Agenda 2030 a následně započalo novodobé stěhování národů, které ovšem nelze nazvat jinak než invazí, která samozřejmě nikdy reálně neskončila. To, co se děje nyní, je jen pokračováním. Ale nebudu vás nadále nudit mými úvahami, většinu mých článků lze najít zde, stačí na stránkách do vyhledávače zadat
velký reset. Pak by se měly objevit všechny články k tématu. Časem budu kompletně předělávat stránky a toto téma bude zvlášť, pak by mělo být vše přehlednější. Tak. Nicméně jeden z mých prvních článků k tématu byl ještě na blogu, kam jsem psala dřív. Jedná se o článek, v němž jsem upozornila na plánované zóny přístupu. Červená, žlutá, zelená. V době, kdy jsem článek psala, jsem zjistila, že země EU měly mít připravené návrhy na jednotlivé zóny do konce roku 2020, kdy měly být z jednotlivých členských zemí odeslány do Bruselu. Protože toto téma zajímá spoustu lidí a já se jím hodlám brzy opět zabývat, snažím se zjistit, zda již neexistuje mapka Evropy s vyznačením zón podobně, jako je tomu už nějakou dobu v USA. Protože se tématem velkého resetu a vším s tím souvisejícím zabýváte, možná víte, kde by se daly tyto aktuální informace vyhledat. Předpokládám, že to bude na stránkách některé organizace podřízené OSN, na stránkách WWF to zatím nebylo a na stránkách WEF není téma nijak detailně rozebrané. Nemáte nějaké bližší informace k tomuto tématu? Zóny mají být podle plánů kompletně vytyčeny nejpozději do roku 2030, takže jistě se minimálně první červené, tedy zakázané, zóny brzy začnou zavádět v praxi. Například ve Švédsku už se tak děje. Pak už někde musí být aktuální mapky k dohledání. Nemáte nějaký tip, kde hledat? Možná byste mohl udělat jeden váš pořad o čistě k tomuto tématu, protože i na základě ohlasu na článek vím, že to lidi hodně zajímá. Ostatně, vzhledem k tomu, že červené zóny mají být mimo jiné zaváděny i pod záminkou možnosti nákazy infekcí od volně žijících zvířat, je na snadě, že právě na to nyní globalisté část světa připravují. Naposledy jste zmínil, že nemáte na e-maily čas, je mi jasné, že vám jich musí chodit hodně, takže nebudu nadále zdržovat a pochopím, pokud nebudete mít čas odpovědět. Nechci v žádném případě zdržovat, jen se zkouším pídit po odpovědi na otázku, která se týká zón v rámci EU, kde se dá. Napadlo mne, že třeba vy budete mít nějaké další, nové informace. Jde mi především o mapky nebo alespoň rozpis zón v rámci Evropy, případně odkaz, pokud jste na téma někde narazil. Za případnou odpověď děkuji, jinak přeji, ať se vám v rádiu nadále daří. Vaše pořady patří na Svobodném rádiu k nejzajímavějším. Pěkný den, paní Hana. Tak, já paní Haně velice děkuji za tento e-mail a za tento dotaz. Na začátek se přiznám, že o zónách, tak jak je paní Hana popisuje, jsem se dozvěděl poprvé z jejího e-mailu. Je mi jasné, že takové téma občany a posluchače nepochybně velice zajímá, ale já jsem na takovéto zprávy o takovýchto zónách vůbec nikde nenarazil. A je to logické, protože samozřejmě, pokud by se takovéto zprávy objevily veřejně v éteru, ať už na stránkách Světového ekonomického fóra, nebo Světové banky, nebo kdekoliv jinde, OSN, tak samozřejmě by to vyvolalo obrovský rozruch a obrovské napětí ve společnosti, což si v Davosu rozhodně minimálně nyní ještě nepřejí. Jakmile bych ale takové informace zjistil a já se potom podívám, tak samozřejmě to zahrnu do jednoho z vysílání o Velkém resetu, protože my pomalu od Velkého resetu budeme
teď přecházet k té agendě 2030 pro udržitelný rozvoj. Jak paní Hanka naprosto správně napsala, tak agenda 2030 pro udržitelný rozvoj je samozřejmě plánem k dovršení těch cílů velkého resetu. A já osobně jsem o vlastně agendě 2030 hovořil již v letech 2015 a 2016 na různých seminářích, týkající se tedy zejména migrace, ať už to byl Dublin 4 nebo globální pakty, protože samozřejmě takovéto dílčí smlouvy nebo úmluvy se o agendu 2030 opírají, zaštiťují se jí a samozřejmě ji vždy i zmiňují. Takže to je k paní Hance, které tedy ještě jednou děkuji a samozřejmě u tohoto tématu zůstáváme nadále. Tak a je tady další zajímavý e-mail a ten se týká mzdové nerovnosti. Dobrý den, Zdeňku. Mohl bys jste prosím věnovat jeden ze svých pořadů tématu mzdová nerovnost mezi starými a novými zeměmi Evropské unie? Jak lze vysvětlit to, že zaměstnanec Škoda Mladá Boleslav, který montuje Škodu Karoq, má třetinovou mzdu oproti zaměstnanci na stejné pozici v německém Osnabrücku, který montuje na úplně stejné lince úplně stejnou Škodu Karoq, která je prodávána za stejnou cenu, ať už je vyrobena v ČR nebo v Německu? Německý dělník ale neudělá za rok třikrát víc aut než dělník český. Auto se montuje z úplně stejných dílů na úplně stejné lince. Všechny ostatní náklady, tedy kromě těch mzdových, jsou zcela srovnatelné. Ceny nemovitostí a výše nájmu je podle realitních webů v Mladé Boleslavi a Osnabrücku prakticky stejné. Německý zaměstnanec tedy nemá třikrát vyšší náklady na bydlení. Ceny spotřebního zboží a potravin jsou v Německu buď stejné, nebo dokonce nižší. Ceny energií jsou také podobné. Internet, telefon je v Německu levnější a tak dále. Český dělník v Mladé Boleslavi má o 50 korun vyšší mzdu než učeně třetího ročníku na praxi ve Volkswagen v Osnabrücku. To samé platí pro maloobchodní řetězce Lidl, Kaufland, Penny, Norma. Německá prodavačka neprodává třikrát rychleji než česká, ani třikrát víc než česká. Víc neprodává ani německý obchod ve srovnatelně velkém městě, v pohraničí dokonce velkou část zákazníků tvoří Češi. Řetězce mají centrální nákup, proto nakupují stejné zboží za stejné ceny pro Německo i Českou republiku. Například v Normě jsou nejlevnější německé produkty, i když by z logiky věci měly být dražší, když má německý zemědělec třikrát vyšší příjmy než ten český, i díky trojnásobně vyšším dotacím. Jak je možné, že německý Volkswagen neskrachuje, jak je možné, že neprodělávají řetězce v Německu, když mají tak vysoké mzdové náklady? Jak je možné, že když nastal nedostatek zaměstnanců v Lidlu, Lidl zvýšil mzdy skokově o 10 000 korun a další řetězce ho následovaly a nic se nedělo? EU pořád bojuje za rovnost kde koho, ale miliony mzdově diskriminovaných v postkomunistických zemích ji nezajímají. České soudy rozhodly, že nelze diskriminovat zaměstnance za stejnou práci na stejné pozici ve stejné firmě pouze proto, že pracují v různých městech. V případě státu to ale nevadí. Já osobně si myslím,
že toto téma by mohlo být zásadní pro statisíce voličů, pokud by se správně uchopilo, tak by mohlo rozhodnout volby ve prospěch protibruselských stran. Já si živě představuji jednoduchý volební plakát nebo spot, na kterém je český a německý zaměstnanec, který má destičku s výší své mzdy a nad nimi text To je rovnost podle EU nebo obdobu tlustého kolečka, které by ukazovalo, o kolik má Čech méně než Němec za stejnou práci na stejné pozici. Protože co je pro zaměstnance důležitější než mzda, zvlášť když de facto dělá jen za stravu, byt a ošacení. S pozdravem, váš věrný posluchač Zbigněv. Tak, já věrnému posluchači, panu Zbigněvu, děkuji za tento dlouhý e-mail. Ano, toto téma je velice, řekněme, zajímavé a já ho určitě navrhnu na rozebrání Jirkovi Froňkovi, který se mnou často vysílá právě v ty páteční pořady, protože on je přes tu ekonomiku mnohem, řekněme, více informovanější, znalejší, takže určitě tohleto téma rozebereme. Jinak s panem Zbigněvem v podstatě souhlasím se vším, co napsal, co se týče toho srovnání České republiky a Německa. Já to vidím naprosto stejně a je to výsledek prostě té 30-leté politiky, kdy nás politici hodili do chřtánu, jak se říká, Němcům. A Němci z nás mají prostě zkrátka dobře levnou pracovní sílu. Na druhou stranu, ono, kdyby jsme na tohle to zase jako stát zřejmě nepřistoupili, tak by se obrátili třeba na Slovensko, Rumunsko, možná Maďarsko, nevím, ale každopádně ty firmy by šly do jiných zemí, kde by jim na tyto podmínky, kdy v podstatě lidi budou otročit za mnohem menší mzdy, přistoupili. Takže to je otázka, je to trošku složitější, ale jak říkám, určitě toto navrhnu i Jirkovi Froňkovi a toto téma si rozebereme. Tak, pozdrav a prosba od paní Dagmar. Zdravím z Tábora. Než začnu tykat, připomenu se. Naposledy jsme se viděli na akci Parlament k Istanbulské úmluvě, posezení v restauraci a následná hurá akce jedné paní, Páder Břeťa Koláček tam i vystoupil v diskuzi. Známe se také z Tábora, kde jste byli spolu s JČ na akci, kterou jsme jako táborští vlastenci připravili k Istanbulské úmluvě. Jsem v kontaktu i s paní Schneiderovou, občas vám něco jako spolku pošleme a propagujeme vás. Tolik úvodem. Zdeňku. Předevčím chci tobě i panu Froňkovi moc poděkovat za ty pořady v pátek a tobě za všechny pořady, které připravuješ za Studio Berlín. Je to perfektní. Nyní dotaz a prosba. Tak, já než se dostanu k dotazu a prosbě, tak děkuju moc krát tedy za tento milý úvod, já vím, o koho se jedná, protože si na táborskou akci vzpomínám a s Jirkou Froňkem se samozřejmě snažíme dostat mezi posluchače právě ty důležité informace týkajícího se ne toho, co se děje nyní, ale zejména toho, co nás čeká v návaznosti do budoucna, protože to je v podstatě už vše připravené, plánované a těch zdrojů je spousta. A jedním z těch hlavních zdrojů je opět právě zmiňovaná agenda 2030, agenda pro udržitelný rozvoj. Takže to na začátek. Tak a nyní k tomu dotazu a prosbě.
Napadlo mne jednou, že si pro vlastní sebevzdělání a pro potřebu blízkých přátel ty pořady o Great Reset přepíšu do textové podoby. Jsou to dost těžké věci a tak je dobré si to přečíst, třeba i něco víc dohledat a tak dále. Dává mi to zabrat, protože nad tím strávím v průměru 4 hodiny, ale nelituji. Nevím už, jak se to stalo, ale jeden ten text se dostal do jednoho alternativního média. Komentáře od lidí byly velice dobré. Poslala jsem tam tedy i další text ke Great Reset. Jde v podstatě o téze z těch relací, v jednom případě jsem to přepsala doslova. Chci se zeptat, zda jsem se tím nedopustila něčeho ve smyslu porušení tvých, vašich autorských práv, byť v záhlaví i na konci textu uvádím, že se jedná o text zpracovaný dle pořadu Studia Berlín Svobodného rádia ze dne toho a toho. Vycházím z toho, že celá alternativa čerpá vlastně z různých zdrojů a vzájemně si jednotlivé weby příspěvky přebírají. Tak tomu je i v případě těchto textů. Všimla jsem si, že to přebrala další média. Tak toto dělá i SR. Zejména to dělala IR, SZ a td. Já se omlouvám, ale já těm zkratkám tady už nerozumím, protože já se přiznám, já nemám moc čas sledovat další média. Já čerpám hlavně ze zahraničních zdrojů, takže snad mi paní Dagmar promine. Chci tě ale požádat o svolení takto postupovat. Jak píši, zdroj ale vždy uvádím, takže je zřejmé, že nejde o můj text. Myslíme si, více lidí, že se tímto šířením jednak napomůže osvětě v té věci Great Reset a zároveň se propaguje svobodné rádio. Pokud by však s tímto postupem byl jakýkoliv problém, vezmu to na vědomí a omlouvám se, pokud jsem udělala něco, co jsem dělat neměla nebo nesměla. Ještě mě napadlo, jestli byste ty texty, které píšu ve Wordu, nechtěli zaslat a případně sami někam zařadit. Děkuji za pochopení a prosím o brzkou reakci, jak mohu v budoucnu postupovat. Srdečně zdravím za všechny táborské vlastence, paní Dagmar. Tak, paní Dagmar, já vám děkuju. Řeknu to úplně jednoduše. Já to zpravodajství Great Reset a veškeré věci dělám zejména a hlavně proto, aby se to šířilo dále. Je samozřejmě velice pěkné a je to v pořádku, když uvádíte jako zdroj Svobodné rádio, Studio Berlín Svobodného rádia, protože samozřejmě to, je to i férové, ale tyto materiály je nutné a důležité šířit a já vám za to samozřejmě děkuji. Rozhodně nic špatně neděláte, děláte to perfektně a já vám za to moc krát děkuji. No a protože samozřejmě ta příprava těch pořadů o tom velkém resetu zabere spoustu práce, tak já mám veškeré ty pořady napsané i v textové podobě. Já je akorát nestíhám korigovat, nestíhám tam dělat korekce, protože jak píšu rychle, tak samozřejmě tam udělám sem tam nějakou chybu, ale tím, že to právě nezveřejňuji v písemné podobě, protože na to bohužel nemám čas, tak to potom nekoriguji. Pokud byste ale chtěla, tak já vám samozřejmě veškerý ty materiály v písemné formě pošlu. To není vůbec žádný problém. Pokud byste chtěla, nebo pokud byste mohla, tak byste tam mohla provést nějakou tu menší korekci a kdybyste to zveřejňovala, tedy i s tím zdrojem, jak říkám, Svobodného rádia Studia Berlín, bylo by to naprosto fantastický. Takže já to dám dohromady, protože já
Pracuju samozřejmě na více počítačích, takže něco mám uložený tady, něco mám uložený v jiném, takže to dám dohromady, zašlu vám to na e-mail a určitě budu moc rád, když budete šířit informace tak, jak jste napsala do e-mailu. Takže to je k tomuto dotazu. Tak, a máme tady další e-mail a ten byl dokonce adresován více studiím, tak já si dovolím ho přečíst taktéž. Dobrý den. Před pár dny jsem se doslechl, že v některých FFP2 respirátorech jsou záhadná černá vlákna, která se po zahřátí dechem začnou hýbat, jako by šlo o červy. Myslel jsem si, že je to nesmysl, ale potom mi byla předvedena videa, která publikoval Čech s přezdívkou Michal Šárk. Udělal jsem tedy doma experiment a prohlédl lupou vnitřek respirátorů, které dostáváme v práci, a byl jsem v šoku. Našel jsem tam zcela stejná drobounká černá vlákna, na které, když se dýchlo, tak se začala chvilku svíjet jako červ, přesně jako na videích, které onen člověk nashromáždil od více lidí v České republice. Díval jsem se na jedno z vláken pod mikroskopem a dle všeho nejde o živé tvory, nějaké drobné tělní parazity, hlísty. Jedná se podle toho, co jsem viděl, o svazek neskutečně tenkých vlákének, jakoby spojené nebo obalené do podoby lanka. Vypadá to jako nějaká nanotechnologie. Jejich pohyblivost je neskutečná. Po zahřátí jedním dýchnutím se silně svíjí a šponují. A potom jsou zde napsaná nebo uvedeny odkazy. Tak, a napsal to pan Vlastimil z Prostějova. Tak, pane Vlastimile, já k tomu můžu říct pouze to, co proběhlo zde německým mainstreamem, protože v Německu se o tom začalo, nebo se o tom jeden čas taky hojně diskutovalo. Byly kolem toho opravdu divoké diskuze, takže mainstream potom o tom napsal, tuším, že tenkrát byla i videoreportáž. A u těchto vláken se jedná o nějaká syntetická vlákna, která nemají z parazity nebo řekněme z červy, živými tvory, nic společného, ale tím, aspoň to odůvodnění tak bylo tím, jak jsou opravdu malinká a nejsou napevno, tak samozřejmě oni se pohybují a vypadá to, jako kdyby byla živá, ale ty pohyby jsou dány právě takovými vlivy, jako je změna teploty, jako je dýchnutí a podobně. Takže tato teorie, že by se mělo jednat o snad nějaké červíky nebo parazity, byla vyloučená. Takže to k tomuhle tomu dotazu, k dotazu pana Vlastimila. Tak, a dostáváme se k dalšímu e-mailu, kterým nese nadpis Proč zombie? A jsou tady vykřičníky a lebky. Tak, zdravím všechny. Volal jsem do živého vysílání. Hodina vlka. Ale nelze se dovolat. Chápu to a proto to sdělím e-mailem. Ten pán, co šponuje vlka, ví, o čem mluví. Jen to nechce říkat natvrdo. Ale po Facebooku v České republice koluje tohle video, které jsem trošku předělal a budu sdílet, kam jen se dá. Před chvilkou jsem ho uploadnul na Odyssey LBRI, hodím to i na YouTube, ale tam se dlouho asi neohřeje. Borisy, prosím tě, sdílejte to taktéž všude,
kam jen to půjde. Absolutně mi nejde o nějaké pitomé lajky, protože video jsem dal všude zdarma. Všichni, co nosí roušky a nechali se testovat, jsou již zombí. Žel bohu, je to smutné. Ještě jednou zdravím do rádia a poprosím, zašlete video i Vlkovi. Já osobně ani moje rodina známí, a to mám matku 81 let, jsem se testovat nenechal a nikdy nenechám. Svět se zvrhnul a ovládají ho nemilosrdní psychopaté, jako Bill Gates, Soros a tak dále. Oni jsou jen loutky daleko, daleko mocnějších. Jak jste říkali, mimozemské civilizace v tom mají taktéž drápy. Tohle píše smrtelně vážně. Studuji tyhle věci již cca 8 let a vím, co vím, jenže většina lidí na to nechtějí slyšet a uzavírají se do bubliny, která je stejně neochrání, a nakonec to vyjde na světlo světa a oni to neunesou. Držte se, přátelé, s přáním všeho dobrého, Luboš. Tak, já bych sem chtěl jenom říct, že já tedy děkuji za tento e-mail, ale já se držím informací, které vlastně získávám, říká, oficiálně se to říká oficiální zdroje, ale skutečně k tomu, abych pochopil relevantně vlastně, co se v dnešní době děje a kam směřujeme, tak mně osobně stačí informace, které poskytuje Světové ekonomické fórum, které poskytuje OSN, které poskytuje Světová banka, které poskytuje Evropská komise, Brusel. Protože pokud člověk ví, kde a co hledat, tak si to dohledá a není potřeba se, řekněme, uchylovat ke sporným záležitostem, právě jako jsou zmiňovaní mimozemšťané. Já samozřejmě nikomu neberu jeho víru věřit v cokoliv a kohokoliv, ale u mě je toto téma naprosto, řekněme, bezpředmětné, protože to, co se děje, to dělají v první řadě a zejména lidé. A my víme, čeho jsou lidé schopní, někteří. Stačí se podívat, co se dělo za druhé světové války, stačí se podívat, co se dělo vůbec v minulosti, takže opravdu na témata, jako jsou mimozemšťané, věnovat se tomu v našich pořadech rozhodně nebudeme. Ale přesto děkuji, pardon, za tento e-mail. A přejdeme hned k dalšímu e-mailu, k dalšímu dotazu, ten je od pana Tomáše. A ten píše. Dobrý den, v prvom radě vám chcem poděkovat za podávání prehladných zpráv, robíte skvělou prácu. Chcel by som len poprosit, ak by to bylo možné, aby znělky na úvodě a mezi zprávami, například v relácii národní a mezinárodní zprávy, nebyly až tak hlasité a výrazné. Zprávy počúvám totiž až večer na sluchátkách a hrozně to bije do uší. A pan Tomáš se tady směje a děkuje. Tak pro pana Tomáše a i pro další, kteří jste vlastně psali ohledně hlasitosti těch znělek,
Tak já jsem se snažil teď v posledních vysíláních to utlumit, trošičku vlastně přenastavit a doufám, že už je to v pořádku a je to pro vás, pro posluchače, příjemné na poslech. Pokud by se i nadále do budoucna stala takováto, řekněme, technická odchylka, tak samozřejmě můžete napsat i do e-mailu, ale klidně počas vysílání napište i SMS-ku na studiový telefon a já se to pokusím i hned ještě při tom vysílání stáhnout, přenastavit nebo poopravit. Není to vůbec žádný problém, já ten telefon mám vždy při sobě, vždy je zapnutý a ty SMSky v podstatě registruju pokaždé, když přijdou. Takže ještě jednou děkuji za tuto, řekněme, technickou informaci a jak říkám, snad už je to teďkon nyní v pořádku. Tak a potom tady přišel e-mail, který byl adresovaný Vladimírovi Kapalovi, dalším lidem nebo dalším, řekněme, pracovníkům dalších studií Svobodného rádia a přišel i mně, tak já doufám, že se na mě Vladimír nebude zlobit. Já ho přečtu, protože je to zajímavý mail. Dobrý den, pane Kapal. Doplnil bych vaše info o vitamínu D3. Za prvé, s věkem se jeho tvoření ze slunce snižuje. Nad 65 let prakticky nefunguje. Za druhé, v jednom videu doktora Igora Pukovského je řečeno, protože se rozpouští v tucích, tak já ho jím s kokosovým olejem. A za třetí, podporu jeho vstřebávání také podporuje vitamin K2, například v listové zelenině či brokolici. Závěrem uvedu takovou pomůcku, které vitamíny jsou rozpustné v tucích. Je to Radek a když odstraníme vitamín rum, tak jsou to zbývající písmena A, D, E, K. To si pamatuji z SPŠH v Ústí nad Labem. Takže to je takový malý kvíz i pro posluchače. S pozdravem, absolvent VŠHT v důchodu, pan Franta. Takže já děkuji panu Frantovi za ten e-mail, že nám ho poslal a samozřejmě, že jsem ho rád zveřejnil. Tak. A další e-mail. Dobrý den, pane Chytro. Poslouchám váš cyklus ohledně velkého resetu a udržitelného rozvoje. Při poslechu mne napadla jedna myšlenka, jeden rozpor. Prosím o váš názor. Připadá mi rozporné realizovat všechny ty body z výše uvedených dokumentů, když současně probíhá islamizace Evropy. Některé body jsou v přímém rozporu s islámem, například genderová ideologie nebo rovnost žen a mužů. Má význam tyto body zavádět, když se nejspíš stane to, že islám ovládne Evropu? Je zvláštní, že tyto změny prosazují stejní lidé, kteří sem zvou islamisty. To si myslí, že islamisty předělají, nebo už dopředu počítají s tím, že to islamisté zruší? Zdravím a děkuji. Petr, Východočeský kraj. Tak, děkuji panu Petrovi za tento dotaz, protože i mně osobně se na to ptá docela velký počet lidí. Samozřejmě, že tyhle ty genderové záležitosti a multikulturní záležitosti jsou s islámem neslučitelné, o tom není vůbec žádných debat ani pochyb, ale ono jde o to, že jak všichni víme, tak ti islamisti jsou v uvozovkách chráněni tou
svobodou náboženského vyznání. To znamená, že pokud oni se postaví vůči genderu nebo se postaví vůči, já nevím, jiným, řekněme, integračním postupům a oženou se tou náboženskou svobodou a vyznáním, tak jim to projde. Oni to, tak říkajíc, v dnešní době zatím tiše tolerují. I když ve Velké Británii byly již před lety právě proti výuce genderu v lokalitách nebo v komunitách, kde jsou právě hodně tyhle cti přistěhovalci, tak tam byly velké demonstrace, takže jim se to samozřejmě nelíbí, ale celkově oni to tolerují, protože výhody, kterým se jich zde dostává, převyšují nad nevýhodami. Abych to upřesnil, tak se jedná o to, že vlastně ty výhody jsou například sociální dávky, snížená beztrestnost a podobně. A nevýhody jsou právě například ty různé genderové aplikace, integrace vůbec jako taková, protože oni se vůči integraci nebo integraci jako takový brání. Ale jak říkám, peníze vládnou světu a pro ně je tohleto prostě důležitější. Je jasné a zřejmé, že do budoucna rozhodně s tímto bude problém a že se jednoho dne, dříve nebo později, pokud jich tady bude prostě většina nebo takové množství, který bude schopný něco ovlivnit, takže samozřejmě i oni se proti tomuto postaví důrazně a razantně. To je matematická jistota. Takže to je moje odpověď na ten dotaz týkající se tedy islamizace Evropy. Tak a jdeme na další dotaz, který mi přišel. Dobrý den, pane Chytro. Vím o vás, že jste velký aktivista a mohl byste nám pomoct. Mám na vás prosbu. Bydlím v Anglii a jsem ve skupině, která se jmenuje Official Voice. Nesouhlasíme s tím, co se děje, a bojujeme za naše práva a svobodu. 20. března byl ve Velké Británii protest přes 100 000 lidí. A v České republice o tom samozřejmě lhali, jako o všem, co se děje ve světě. Hledáme média po Evropě, která by byla ochotna sdělit, jak se věci mají. Jedna polská online TV, Velký protest v Londýně 24. květen 2021, Nezáležná televizia o nás už takto vysílala a každému takovému médiu jsme vděční. 24. dubna byla v Londýně velká demonstrace proti covid vakcinaci a covid pasu. Očekává se dvojnásobná účast, než byla 20. března. To je už starší dotaz, starší e-mail. Pokud byste byl ochotný zprostředkovat interview, které by bylo vysíláno nebo tlumočeno v jakémkoliv médiu s člověkem, který skupinu založil, není problém toto domluvit. Týká se to samozřejmě i místa vašeho současného bydliště, pokud máte možnost. Po případě, pokud byste mi mohl poradit, na koho se obrátit, byla bych vám moc vděčná. Přestože vím, že jste hodně vytížený, věřím i ve vaši aktivitu v tomto směru. Předem moc děkuji a přeji vám pěkný den. Za organizaci Official Voice paní Vendula z Anglie. Tak, paní Vendulo z Anglie, mrzí mě, že jsem na váš e-mail narazil takhle pozdě, ale samozřejmě, pokud máte jakékoliv informace, nebo můžete, řekněme, zprostředkovat nebo poskytnout interview,
tak vás poprosím mi napsat na studiový telefon zprávu a tedy včasně dopředu. A já samozřejmě, pokud mi to vysílací prostor a čas dovolí, tak rád zařadím takovéto důležité informace i do vysílání. Klidně to může být jen na pár minut, zařadím tam zprávu o tom, že například ve Velké Británii byla nebo bude velká demonstrace, že tam bylo tolik a tolik lidí, dělo se tam to a to a opravdu to není problém. Ale poprosím určitě raději poslat SMS-ku na telefon a potom bychom se tedy určitě domluvili. Takže to byla zpráva od paní Venduly z Velké Británie. A máme tady ještě jeden dotaz a ten je od paní Renáty. Měla bych jednu otázku. Zajímá mě, nakolik je v německých médiích ozvučován projekt Nord Stream 2. Jak je tam ta důležitost tohoto projektu pro Německo podávána skrze média lidem? Nelze přehlédnout snahy USA, jak neustále bombardují celý projekt sankcemi. Připomíná to dost snahy, aby dostavba JE v Dukovanech u nás hlavně nebyla přiklepnuta Rusku. Takže by mě zajímalo, nakolik Němci chápou projekt NS2 jako projev suverénnosti Německa v rozhodování o jejich energetickém zabezpečení. Je vidět, že přes veškeré sankce se Německo snaží tento projekt dokončit a že přinejmenším národní elity chápou důležitost tohoto projektu. Moc děkuji, posloucháme vás stále, jste šálek s naší kávičkou. Krásný den, Renáta. Tak, paní Renáta a další posluchači, teďkon vyšla zpráva v mainstreamu, myslím, že včera nebo převčírem, respektive minulý týden, protože já tento pořad předtáčím, o tom, že ano, oficiálně německá vláda chce ten Nord Stream 2 dokončit, ale jsou samozřejmě mezinárodní tlaky, které jsou proti tomuto plánu a nyní se to opět pozastavilo. Ono to bylo dohodnuté a nyní se to opět pozastavilo. Já se ale domnívám, že tyto plány nebo že ta dostavba nakonec stejně proběhne. Protože, co si budeme povídat, při těch plánech ekologických, nebo můžu klidně říct ekoteroristických, ekolikvidačních, by Německo totálně, ale totálně skolabovalo energeticky. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, ale nyní je to opět na bodě mrazu. Tak, takže to je k tomuto dotazu. A další e-mail se týká výzvy. My jsme ji měli i v rádiu. Dobrý večer, před pár minutami jsem volal do Svobodného rádia s prosbou, aby se ozval, pokud někdo, kdo seděl přímo ve volební komisi, bude mít z voleb do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky 2017 zapsaný výsledek alespoň jedné strany z konkrétního okrsku. Nejcennější by pro mě byl výsledek nějaké strany, která se do Poslanecké sněmovny vůbec nedostala, po případě SPD či KSČM. Jedná se mi o počet hlasů odevzdaných pro danou stranu v daném okrsku. Mám totiž hypotézu, že část hlasů odevzdaných stranám, které se do Poslanecké sněmovny vůbec nedostaly, byla v uvozovkách přesunuta při zpracování v ČSU na v uvozovkách podporu TOP 09. V těchto volbách byl totiž rekordní počet takzvaných propadlých hlasů. Celou tu dobu mi totiž nedá spát nezvyklé chování dat,
které vedlo k tomu, že a hlavně jak TOP 09 přesáhla 5%. Ještě zajímavější je fakt, že pokud napíšu něco, co vypadá důvěryhodně na nějaké sociální síti, obvykle se vždy objeví hned někdo, kdo mě začne zásobovat daty, která jsou v souladu s oficiálními daty na ČSU v sekci OP data. Případně se mě pokusí svést z cesty. To ve mně živí podezření, že oni jsou si něčeho vědomi a dávají si velký pozor na to, aby se něco neobjevilo. Děkuji za případný kontakt, Jura z Prahy. A já jenom doplním, že tehdy, když přesáhla tu 5% mest politická strana TOP 09, tak to bylo po tom záhadném výpadu proudu. Každopádně, vážení posluchači, pokud byste měli nějaké informace nebo mohli poskytnout panu posluchači Jurovi z Prahy informace, o které žádá, tak se klidně obraťte i na mě, já mu to rád předám. Tak a jdeme hned k dalšímu dotazu. Dobrý večer, Zdenku a Jirko, myslí se Jirka Froněk, ráda vás poslouchám, vaše info je pro mne důležité. Mám otázku ohledně Great Reset. Když tedy toto Šváb dělá a i ty elity, proč nás tak nutí se očkovat? Co má za význam? Chtějí jen lidi manipulovat a ovládat a vir si vzali na paškál. Děkuji, krásný večer. Paní inženýrka Zdeňka. Z toho, nebo z těch poznatků do dnešního dne vyplývá jasná věc. Za prvé ty vakcíny jsou neuvěřitelně obrovský biznis, při kterém ti nahoře bohatnou, no a ti dole neuvěřitelně chudnou. Což je samozřejmě jasné. Tam je to evidentní. Já jsem toho názoru, že celá tahle pandemická záležitost slouží právě k tomu, aby se státy co nejvíce zadlužily, ekonomiky, aby co nejvíce padly a samozřejmě, aby mohly vlastně přeměnit ekonomiku a společnost ku obrazu svému, tedy ku obrazu velkého resetu. Proto taky teďkon například dala Evropská centrální banka zelenou digitálnímu euru a podobně. Já si osobně nemyslím, že to očkování má nějaký význam v oblasti zdraví nebo v oblasti prevence, protože už jenom z toho důvodu, že jak napsal Focus Online nedávno, a já jsem to měl i ve zprávách, ty vakcíny jsou v podstatě úplně zbytečné a nefunkční u těch, kteří by je potřebovali z toho zdravotního hlediska nejvíce, a to jsou právě ty ohrožené skupiny, tak si myslím, že se jedná prostě s těmi vakcínami jen a pouze o biznis. O biznis a o ovládání a manipulaci lidmi a samozřejmě uškrcení jejich občanských práv a svobod. Takže to je můj pohled na celou tuto koronakrizi a koronapandemii. Mimochodem, já k tomu jen doplním, že jak český minister zdravotnictví, tak i německý minister zdravotnictví zhruba před 2 týdny zveřejnili v médiích zprávu, že pandemie skončí tehdy, až WHO řekne, že pandemie skončila. Proč se zabývat nějakými daty, čísly, údaji a vůbec proč se dívat na tu realitu takovou, jaká je, když máme WHO, které nám řekne, kdy co začne a kdy co skončí. Takže asi tak. Tak a potom tady máme další dotaz. Dobrý den, pane Chytra. S manželkou jsme věrní posluchači Svobodného rádia. Po poslechu vašich zpráv
a je tady odkaz, mi zaujaly skladby mixu klasiky na konci jeho pořadu. Mám něco podobného, asi před 40 lety nahraného z gramodesky na audiokazetu. Prý to nahrála Londýnská filharmonie. Můžete mi sdělit, co to pouštíte a kde se to dá sehnat? Jsem velký fanda klasiky, hlavně barokní hudby. Tento mix je výjimka, je to taková chuťovka. Přejeme vám s manželkou pevné zdraví v dnešní divné době, hlavně to duševní. S pozdravem, pan Petr. Tak, pane Petře, já jsem vám na váš e-mail odpověděl a poslal jsem vám tam odkaz, kde tento hudební mix najdete, takže si ho můžete klidně i asi stáhnout a přeju vám pěkný a příjemný poslech a děkuji vám za milou zprávu. A máme tady poslední e-mailový dotaz. Zdravím vás, mám dvě otázky. Za prvé, nepodmíněný příjem. Na západě to vyhodnocuju, že tým, ve slovenštině, že tým, že zruší všechny sociální dávky, důchody, sociální služby a nahradí to nepodmíněným příjmem a tak stát ušetří. Co si o tom myslíte? Za druhé, tu v Kanadě nie je práca. Ona je, ale kapitalisti dnes nie jsou ochotni platit dostatečnou mzdu. Takže ľudia nie sú schopní prežiť z práce. Co si o tom myslíte? Jozef z Kanady. Takže, pane Jozefe, my jsme se o nepodmíněném příjmu několikrát bavili. Ty tlaky na zavedení tohoto nepodmíněného příjmu jsou velké. Nedávno Německo zavedlo takovej pokus, kdy vzalo 122 lidí, kterým bude snad po dobu 2 let vyplácet 1200 euro za nic, ať už chodí do práce nebo nechodí. A je to takový, řekněme, je to v rámci pokusu. Nicméně tento plán je do budoucna samozřejmě zavést komplexně a kompletně. Že by na tom stát ušetřil, tak o tom teda silně pochybuju. Stát na tom spíš prodělá, a to těžce, ale tohle to už v jednom vysílání vysvětloval právě Jirka Froněk. Každopádně tak nebo tak, nepodmíněný příjem je nesmysl a je to špatně. A co se týče Kanady, tak já o situaci v Kanadě nemám zas až takové informace. Nicméně, pokud tam nejsou, jak vy tady píšete, kapitalisti ochotní platit dostatečně vysokou mzdu, aby lidé přežili, tak je tam něco hodně špatně. Ale je to možná taky právě proto, aby se jim lépe dalo prosadit takové ty věci, jako je právě nepodmíněný příjem a podobně. Jinak samozřejmě Kanada patří k jedni, řekněme, politicky nejhorších zemí, co se týče ty liberální nebo takzvaně liberální progrese a uvidíme, no. Víc k tomu vám bohužel teďkon nejsem schopen říci. Tak, vážení a milí posluchači, to bylo ode mě pro dnešek vše. Já jsem prošel celý inbox, nebo celý ten, celou tu složku příchozích e-mailů, co jste mi za poslední dobu naposílali. Vybral jsem z toho tedy vaše dotazy a nejzajímavější náměty. A já vám samozřejmě za každý takovýto podnět děkuji. No a my se v příštím týdnu ve středu zaměříme na další vaše reakce a argumenty zejména, a to
ze sociálních sítích, co píše, protože tam uvádíte taky pod vysíláními nebo těmi zprávami hlavně spoustu dotazů, spoustu připomínek, takže tomu se budeme věnovat na příště. Takže ještě jednou všem přeji pěkný večer a příjemný poslech Svobodného rádia.